žíznivý, pojďme začít. Já bych byl rád, abychom se velevážním toho se diváky trošku věnovali tému, co je úplně nejpodstatnější, a to je, abyste měli tu příležitost si nás všechny nafotit, dát si to na facebooky, po případě pozdílet se svými kamarády. Někdo můžete i twitterovat na stránce bacchuslíšeň.líšeň a uvidíte, že budete mít velkou a úplně fantastickou úspěch. Tak. Jsou to, ty naše maškary jsou velice úplně skvělé a protože tady mám nějaký dlouhý scénář, tak to zkrátím. Já bych poprosil, abychom začali tím nejkrásnějším, a to je náš smrťák, maska nepřehlédnutelná, která se vám ukáže ve své parádě a která si myslím, že si zaslouží fantastický pokles. Ta maska váží asi 56 kg, ale proto v ní máme místního líšeňáka, kterému říkáme soukromně Kyklop, protože on byl jediný schopný to celé v zimě na zádech nést. Pak, když se vám tato maska líbí, tak budu rád, pokud přispějete finančně, podpoříte našu kačku, která je ještě žena lepá, představíme ji vám posléze. A to byl náš smrťák, a jelikož jsem tady měl celý den spřežení, máme tady 3 čerty a ty čerti se budou ukázat. A ty čerti, oni jsou v podstatě úplně k ničemu, protože oni si měli všichni připravit nějaké vystoupení a ty čerti maximálně umějí jenom jako zadupat. Zadupejte. Maximálně jako umějí jako udělat dřep. Udejte dřep. A pak maximálně se umějí válit jako líná prasata. Válejte se. A pak úplně na závěr ještě umějí jako zmizet, tak už myslíte, jo? Ještě klid. Takže to byli naši čerti. Poprosil bych o potlesk. A teď bych poprosil úplně fantastickou věc. Naši líšeňskou kozu, naše líšeňské kozy. Přátelé, naše líšeňské kozy byly natolik fascinované dnešní událostí, že si pro vás připravili krátké představení, včetně recitace, a báseň sepsal místní líšeňský autor, nebudu jmenovat, protože si to nepřeje, a je to Kateřina Nováková. Líšeňská koza milá, kozlíka si ochočila. Jen co svatbu zařídila, pánové, doufám, že to známe všem. A teď pozor, proto tady nemáme strojovaný. Zadnici mu nastavila. A kůzlata na scénu. Kůzlata, kde máme kůzlata, s ním pořídila mene. Kůzlata běžte dopředu úplně. Lidi si vás chtějí vyfotit, to na vás vědaví. A jako každá správná kozlí samice, dojí toho svého kozlíka nejvíce.
Ano, prosím potlesk, přiznávám, že jsou to trošku scénky senilní až debilní, ale hlavně dětem, zatestujte dětem, pro které to je trošku trauma. Chtěl bych jenom připomenout, že naše konstrukce má velkou pokovického kozla, takže to měl být vtip, teď se měli smát. Takže ještě jednou tleskáme hlavně kozdíkům a kozličkám. A teď dáme naši nejlepší a nejvíc složitou masku, a to je kobila. Kobila! Hejha! Kobila, kobila, hejha! Ovca! Ale já vám teda musím říct, že už jsem poměrně hladový z toho tutování a kobila je někdo, kdo mě může pomoct. To nevidíte, kobila právě vyrobila pro Baltce krásný kopíček, který je ještě teplý, ano, ano, poprosím muzikanty. Výborný kopíček, kobila vám to tančí polkou.